Z názvu je asi jasné, že v dnešním díle Magické sedmičky se budeme opět věnovat momentům, které moc dobře znají čtenáři knihy Harry Potter a vězeň z Azkabanu, avšak ti, co stejnojmenný příběh znají jen z filmového plátna, je neměli šanci zahlédnout. Opět si projdeme alespoň pro mě nejzajímavější momenty, které se buď do filmu nevešly vůbec, nebo byly výrazně pozměněny. Je možné, že se zde neobjeví moment, který byste očekávali, a tak můžete tyto informace doplnit pomocí komentáře pod videem. Zároveň chci upozornit, že z videa jsem vyřadil téma Pobertové. O autorech Pobertova plánku, jeho vzniku, jejich přezdívkách a tak dále bychom se totiž mohli věnovat raději samostatně, a to tak můžeme brát jako jakýsi osmý bod, který si v budoucnu rozebereme v rámci samostatného videa. Teď už se pustíme do tohoto žebříčku. Teda vlastně ještě než začneme, tak bych rád poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál, a jejich jmenný seznam samozřejmě zase najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co podpořili kanál tlačítkem super díky, a teď už si užijte video. Harryho týden na Příčné ulici. Po útěku od Dursleyových se Harry pomocí záchranného autobusu dostal až k děravému kotli. Harry se obával, že ho vyloučí ze školy, ba dokonce zavřou do Azkabanu. Vždyť nafouknul svou tetu Marč jako obrovský balon a ta tak poletovala nad Kvikálkovem, než jí pracovníci ministerstva propíchli a změnili jí paměť. K jeho překvapení byl ale ministr rád, že je Harry v pořádku, a vlídně mu nabídnul, aby se ubytoval v děravém kotli. Ve filmu zmiňované události byly poměrně podobné, už však není patrné, že Harry na Příčné ulici strávil celý týden. Pro Harryho to bylo něco úplně nového v jeho životě. Poprvé se mohl pohybovat kdekoliv, kam chtěl jít, tedy samozřejmě v rámci Příčné ulice. Ani přinejmenším se mu ale nechtělo kotel a ulici za ním opouštět. S oblibou snídal v děravém kotli, zatímco pozoroval různorodé čarodějné hosty. Celé dny pak bloumal po obchodech, prodejnách a k tomu si dal nějakou dobrotu v některém z místních podniků. Domácí úkoly už nemusel psávat tajně jako v domě číslo 4, ale pergamen a brk si brával do zmrzlinářství Floriana Fortescuea, kde se ládoval zmrzlinou, zatímco si od majitele vyslechl mnoho zajímavých příběhů z honu na čarodějnice a jiné kouzelnické historie. Musel se však celkem krotit, aby nerozházel všechno zděděné zlato. Největší pokušení nastalo tehdy, když v prvotřídních potřebách pro fanfrpál objevil z brusu nový typ koštěte – kulový blesk. Kromě toho ale týden využil i na nákup důležitých věcí – učebnic, hábitů, přísad do lektvaru a tak dále. Během tohoto týdne také potkal několik svých spolužáků – Seamuse, Deana i Neville, až jednoho dne narazil i na Rona a Hermionu, kteří se rovněž na jednu noc ubytovali v hostinci a také pak společně odjeli do Bradavic. Sir Cadogan. Jistě si pamatujete, že vchod do Nebelvírské věže střeží obraz buď zlaté dámy, které musíte sdělit správné heslo, aby vám umožnila průchod do společenské místnosti. V tomto školním roce ji ale na nějakou dobu zastoupil jiný obraz, a to právě Sira Cadogana. Šlo o rytíře, kterého Harry, Ron a Hermiona zahlédli už o nějaký čas dříve na jednom z obrazů. Sir na něm ale nevyhlížel příliš vznešeně a schopně. Pronásledoval svého poníka, ze kterého před chvílí spadl, a když si všiml, že ho trojice pozoruje, začal na ně vykřikovat nadávky a vyzývat je k souboji. Načež se po vytasení meče nechal jeho váhou převážit a spadl do trávy. Odvaha mu ale zřejmě nechyběla, a tak to byl právě on, kdo se později jako jediný uvolil zastoupit buclatou dámu v jejím úkolu. Tu totiž napadl Sirius Black, když se pokusil dostat do ložnic. Jelikož ale neznal heslo a obraz se odmítl odklonit, pokusil se ho zničit nožem. To se sice podařilo, ale cestu dál mu to neotevřelo. Sir Cadogan tak najednou dostal důležitou funkci a nutno říci, Nebelvírským dost komplikoval život. Vymýšlel zbytečně komplikovaná hesla, která navíc měnil skoro každý den. A to se mu právě nakonec stalo osudným, tedy co se týče jeho funkce hlídače vchodu. Zapomnětlivý Neville totiž Cadogana požádal, aby mu sdělil všechna hesla, která plánuje v příštích několika dnech používat, a zapsal si je na pergamen. Ten mu ale ukradl kocour Křivonožka, předal ho Siriusovi a ten tak sdělil správné heslo u rytířova obrazu. Ten byl natolik zahleděný do své funkce, že na základě hesla pustil dovnitř osobu, kvůli které vůbec tuto činnost vykonával. Siriusovi se ale najít prašivku, tedy Petra, nepodařilo ani ten večer. Kromě Nevilla to odskákali Sir Cadogan a jeho obraz byl nahrazen opět buclatou dámou, posílenou o ochranku bezpečnostních trolů. Dárek od Siriuse, kulový blesk. Možná si teď říkáte, vždyť kulový blesk Harry od Siriuse skutečně dostal, i ve filmu. To ano, ovšem úplně v jinou část roku. Při prvním Harryho zápase nevlastní vinou spadl z koštěte, které následně narazilo do vrby mlátičky. Nimbus 2000 tak skončil rozštípaný na kousky. Před Harrym tak stál úkol vybrat si nové koště. O to větší překvapení bylo, když se mezi vánočními dárky objevil i podlouhlý balíček s nejlepším závodním koštětem na světě. Kulový blesk navíc dorazil bez jakéhokoliv dopisu či vzkazu.
Ron s Harrym tak spekulovali, kdo mu mohl tak dárek poslat. Hermiona, která rovněž na Vánoce zůstala v Rdavicích, o tom ale měla hned jasno. Byl to určitě Sirius Black. Harry ani Ron tomu příliš nevěřili a chtěli koště vyzkoušet. V tom jim ale iniciativní Hermiona zabránila, když vše nahlásila profesorce McGonagallové. Ta koště zabavila a předala profesoru Kratiknotovi a madam Hůčové. Ti ho rozebrali, aby prověřili všechny jeho části, jestli nejsou začarované nebezpečnými kouzly. To Harry i Ron nesli velice těžce a nepomohly ani protesty nebelvírského kapitána Wooda. Naštěstí byl kulový blesk včas prověřen a v pořádku navrácen, aby na něm Harry mohl nastoupit v dalším, velmi důležitém zápase proti Havraspáru. Zisk fanfrpálového poháru. Fanfrpál obecně nedostal ani zdaleka tolik prostoru, jak by si sportovní fanoušci přáli. V tomto filmovém díle se nám dostalo pouze zápasu s Mrzimorem, ve kterém Nebelvír neuspěl. Především díky muskomorům, kteří způsobili Harryho pád z koštěte. Jelikož později ale Nebelvír, už s kulovým bleskem, úspěl proti Havraspáru, který porazil 230-30, měl šanci zvítězit ve školním poháru. Musel ale v posledním zápase porazit Zmiozel. Ten však tabulku vedl o celých 200 bodů, tedy tímto rozdílem musel Nebelvír vyhrát vzájemný zápas. To znamenalo, že Harry může zlatonku chytit nejdříve a že ho tým povede o 50 bodů. Nebelvír byl obecně považován za nejlepší tým školy, jen mu chyběl potřebný titul, po kterém všichni zoufale toužili. Nejvíce asi kapitán Wood. I díky tomu panovala na hradě velmi vypjatá atmosféra mezi studenty. Důležitost zápasu si uvědomovala i zmiozelská strana a ta se tak rozhodla zvolit sílu před obratností. Nebelvírští samozřejmě nastoupili do zápasu s odhodláním zvítězit, ovšem tvrdost hry jim to velice komplikovala. Flint úmyslně narazil do Angelíny, střelec Montague tahal za vlasy Katy Bellovou a odrážeči Bowl a Derek se snažili zranit každého, kdo se jim dostal do dosahu jejich holí. Těmito fauly sice nabízely Nebelvíru trestná střílení, avšak rozčílení a bolestivé rány pak komplikovaly soustředění. Navíc částečně začali Nebelvíriští oplácet tvrdou hru. I přesto všechno se podařilo především díky Angelíně a Katy dostat skóre zápasu na 60-10 pro Nebelvír. Právě v tento moment už měl Harry zlatonku na dosah, čímž by zajistil vítězství. Malfoy však na poslední chvíli chytil jeho koště a zabrzdil ho natolik, že byl maličký míček pryč. Stav se pak posunul na 70-20. V tento moment se však Harry zděsil. Malfoy už se blížil k zemi, kde se třepotala zlatonka. Na poslední chvíli ho ale stačil odstrčit a uchmatnout ji jen několik centimetrů před ním. Stadion explodoval v jásotu nebelvírských. Euforie z vítězství trvala snad celý týden a oslavy vítězného večera nebrali konce. Lupinův test. Profesora Lupina si většina studentů velmi pochvalovala. Poprvé totiž dostali možnost si skutečně vyzkoušet obraná i jiná kouzla, která jim měla pomoci ochránit svůj život před nebezpečnými tvory. Je tedy pravda, že kromě zkoušek NKU se do filmu jinak závěrečná část roku, kdy se studenti lopotili se zakončením předmětů, příliš nedostávala. Mohli bychom tak teoreticky mluvit o více zkouškách, ta z obrany proti černé magii byl ale rozhodně nejzajímavější. Profesor Lupin pro své studenty připravil jakousi překážkovou dráhu, na které se měli měřit s nebezpečími, o kterých Remus v průběhu roku informoval. Zprvu se dostali do brouzdaliště, v němž na ně číhal ďasovec, který se je pokoušel svými dlouhými prsty čapnout a stáhnout pod hladinu. Po něm narazili na malé tunýlky v zemi plné karkulinek a po nich před nimi ležela bažina. V ní se museli studenti dobře orientovat a nenechat se zmást budníčky, kteří se je pokoušeli světýlky nalákat do bahna. Na závěr před nimi stanula bedna s bubákem, kterého měli kouzlem Ridiculus přeměnit pro ně hrůzné podoby na legrační. Harry si vedl velmi dobře a celou zkoušku prošel bez problémů. Jeho přátelé už na tom byli hůř. Ron si vedl dobře až do momentu, kdy ho bludníček zmátl natolik, že stačil zapadnout po pás do bláta. Hermiona si vedla lépe než on. Když se však postavila bubákovi, asi po minutě s jakotem vyběhla až za profesorem Lupinem, který stál na konci dráhy. Profesorce McGonagallové, jejíž podobu na sebe bubák vzal, nedokázala vzdorovat, jelikož jí nahlásila, že se všech zkoušek propadla. Jak Sirius utekl z Azkabanu? Pokud sledujete tento kanál pravidelně, dost možná víte, že video s názvem Jak Sirius Black utekl z Azkabanu je jedno z těch, které má na kanále nejvíce zhlédnutí. Taky doporučuji si ho pustit, jelikož nebudu opakovat vše, co zaznělo v něm i tady. Za mě osobně je to ale natolik důležitý bod, který ve filmu chybí, že ho v rychlosti zopakujeme. Sirius byl neprávem vězněn za vyzrazení tajemství Potrových a také za několikanásobnou vraždu, kterou ale nespáchal. Právě tato myšlenka ho podle něj držela ve vězení při zdravém rozumu. Muskomorové z vás vysávají štěstí, ale nepravdu, na kterou se snažil soustředit. Když byl v úzkých, využil své zvěromagie a na čas se proměnil ve psa, jelikož muskomorové se pak na něj tolik nesoustředili. Pokusit se utéct ale nedávalo smysl. I kdyby uprchl, neměl způsob, jak se očistit. Musel by najít Petra Pettigrewa.
Jednoho dne v něm však splál oheň a věděl, že musí z pevnosti pryč. Při inspekci věznice totiž dostal od Corneliuse popletala výtisk denního věžce s fotkou rodiny Weasleyových. Na ní spatřil krysu, kterou dokonale znal. Svého bývalého kamaráda, proměněného v hlodavce, jak si sedí na rameni jednoho chlapce, který má zamířit do Bradavic. Sirius věděl, že tam je i Harry, kterého by mohlo tento skrytý služebník pána zla ohrozit. A tak se jednou proměnil ve psa, jelikož byl vyzáblý až na kost, protáhl se mřížemi a doplaval až na pevninu. Siriusovo osvobození. Poslední bod videa je možná nejméně pozměněný oproti originálu v knize. Nicméně se mi zdálo vhodné tuhle scénu zmínit. Samozřejmě Harryho a Hermionina cesta s obracečem času proběhla opravdu velmi podobně. Ovšem, na Klofanovi nemířili na jakousi věž, kde by Sirius byl zavřený jako ve vězení, ale do kabinetu profesora Kratignuta. Právě tam totiž Siriuse zavřeli. To také dvojici sdělil Brumbál. Je v 7. patře, 13. okno zprava v západní věži. Hermiona s Harrym tak přiletěli s Klofanem právě k onomu zmíněnému oknu, za kterým seděl Sirius. Ten tak spěšně nasedl na Klofana a už se vznášeli opět ve vzduchu. Stačilo pouhé alohomora, žádné bombarda nebylo třeba. Až pak zamířili na cimbuří, kde naše hlavní dvojice rychle seskočila z hypogryfa a Sirius se vyzývali, ať rychle zmizí. Však se zase uvidíme, prohlásil. Jsi opravdu syn svého otce, Harry. A Klofan se vznesl do vzduchu i s jeho kmotrem. Já doufám, že se vám dnešní video, kde jsme se podívali na momenty, které jste si tak úplně nemohli vychutnat na filmovém provedení, že se vám to prostě líbilo a pokud ano, tak budu velmi rád, když dáte tomuhle videu like, případně i odběr, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. Ode mě už je to pro dnešek všechno a já doufám, že my se společně uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.